Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a jsme v první turecké lize, ztrácíme bod kvůli červené kartě Nikishera, takže musíme si nějak poradit bez něho a doufám, že první sezónu budeme hrát druhou sezónu v Super League, že budeme hrát Ligu mistrů. Teďka se utkáme proti Fenerbahče, to je náš první zápas dnešního videa a doufám, že tenhle zápas vyhráme i bez Nikishera, ale Galatasaray nám bude trápit, protože proti ním se taky utkáme. Já myslím, že Nikisher je na jeden nebo na dva zápasy. Myslím, že někoho zajímá. Ale Fenerbahče už má dneska třetí šanci. Po nějaký době na sobotu, ne zase v neděli, ale FC Kukuřice má šanci. Benito. Zasekávačka na Brumika! Už jsem si nemohl vzpomenout na hráče. Číslem 14. Ale tam jsem si na něj vzpomněl. Že jak já natáčím jenom o víkendech, protože během školy prostě není čas. Tak prostě si na ty jména prostě nikdy nevzpomenu. A tady to mohlo být skoro vlastní gól. Ale museli jsme to nějakou ubránit. 1-1 proti Fenerbahče. A nevím, jak je tam Generblichy s Galatasarayem. A je to 2-1 pouze. Takže musíme dát ještě jednoho góla. Aspoň. No, musíme, protože Galatasaray vede 3-1. FC Kukuřice má šanci. Benito. A máš se to povede. Pro minulé Fenerbahce nás porazil. Tak jim něco dlužíme. Pomstutička! Ale ještě máme šanci. Brumik otáčí gól! 2-1! Ale Fenerbahce nám může ještě vyrovnat. A třeba Fenerbahce nemusíme porazit vůbec, ale Puchina nádherně ubránila a vítězíme 2-1. Hezké! Ale bohužel je to jenom 4-1 a my ztrácíme bod. Gospepe! Takže doufám, že proti Gospepe taky vyhrajeme, ale proti komu se utká Galatasaray hlavně. Galatasaray se utká proti Garamruku. Gospepe proti FC Kukuřice. 5. minuta, Gospepe může dát šanci. Ale Andrés Perea ubránil tuhle šanci a taky samozřejmě odkopl. Ne, myslím, že Danilo Ricci ubránil a Perea odkopl. Gospepe, ale tady to byla špatná přihrávka. On to chtěl střílet. FC Kukuřice má šanci. Brumik! Obrovská šance. FC Kukuřice po 3 minutách má zase šanci. Andrés Perea! Neuvěřitelně. 0-1. A FC Kukuřice musí ubránit ještě šanci, protože Gospepe může dát gól do šanty a to se neděje. To se naštěstí neděje. Tento ještě není stáhnutý jedničku, víš? To se musí ještě stáhnout. A tady to byla obrovská šance, který Gospepe mohli proměnit. Ale nádherně Danilo Ricci Ali Manar odkopl do autu. Fenerbahče vede 5-0. Po naší minulý výhře nad Fenerbahče 2-1. Tak Fenerbahče se potřebuje nějakou rozjet. Já myslím, že Fenerbahče je čtvrtý. Nádherný gól! 0-2. Druhý.
Ale to se občas děje s tím boxem. Ale 0-2 vede FC Kukuřice. Fenerbahče vede 3-0. Nevím, jak je na tom Galatasaray. Galatasaray vyhrál těsně 1-0, takže ztrácíme pouhý bod zase. A tady to bude napínavá bitka. První místo. A Nicky Schirr může hrát, ale fakt nevím, jestli bude hrát. Proti Generblichy by se měl utkat. Ale to je semifinále tureckého poháru. A golman má šanci dát góla. Není gól, Brumik a Roblox není, protože nám se rozbil Xbox, takže si ty hry musí stáhnout dostáhnout, víš? A Muñoz dal gól na 2-0. A FC Kukuřice v prvním zápase vede 2-0. Proti týmu, kde chytá Andre Onana. Nevím, jestli tam je tečka. Ale dal gól. Zatím tam máme tady ty hry. Tady to Ninjago se stahuje. Tlapkovou patrolu tam je. Chce tlapkovou patrolu. Danilo Ricci, ale tady může být to obrovská šance. Ale Manar naštěstí ještě ubránil. Ale je to už 2-1. Protože v 30. minutě Danilo Sikanda dal góla. Ale FC Kukuřice může navýšit o 2 góly zase. Manar. Ale Manar něco zkouší. Ze Saúdské Arábie jsme ho vykoupili. Ale Trabzonspor má šanci. Hezky. To je ještě obrovská šance. To jde hrát jenom na jedno. Tak to bude napínat. No. To teďka půjde třeba na 15 minut. A potom půjde na 15 minut. Ale Trabzonspor v 81. Obrovská šance. Ale to taky stáhne. Stáhneme všechny hry, co jsme tam měli. Na CDčku. Na CDčku, tak potom... Nech to. Ale FC Kukuřice vyhrála první zápas. Ale ve čtvrtfinále Ligy mistrů Galatasaray prohrál první zápas nad Barcelonou 4-0. Dej continue. Jo, dej to tam. Budete pokračovat tam, kde jste skončili. Jo, budete, jo? Tak co, Nicky Schirr se vrátil? Ano, Nicky Schirr může hrát proti Generblichy. Ale Galatasaray se utká proti Konajsporu. A my proti našim úhlavním rivalům z druhé ligy. To během času pochopíš. Nemůžu si to... Ale... Brumik dal gól! 1-0. A proti rivalům z Generblichy už nás asi neporazí. Ale my jim utečeme, protože to je Ankara, oni jsou z Ankary, Generblichy je z Ankary. Ale my jsme z Istanbulu. Nemáme tam žádný logo, protože tam je to úplně na prd. Doufám, že... Ale Fenerbahče jde 4-0 po jejich prohře nad námi se nějako Fenerbahče dává hodně gólů. A vedeme 2-0 po prvním poločase. Generblichy druhá šance. Já vám pojdu do toho. Sekol Pojka. Gencerblichy. Nebo říkám Generblichy. Uchena. Emanuel Uchena ze Sparty. Má obrovskou šanci. Přihrává nám Viktora Muñoze. Muñoz zasekne. Má Brumik, tady to mohlo být vlastní gól. A tady je šance pro Generblichy. Co může být 2-2? Je to 2-2. Ochaj, guru. Galatasaray vede 1-0. Gól! 3-2.
tak nám rivalové z druhé ligy, který tak my zůstáváme, predáváme gól na 4-2. Neuvěřitelně. FC Kukuřice vytahuje obrovský výkony na hřišti Kukuřice Stadium. A my vítězíme 4-2. Neuvěřitelně. A ztrácíme zase bod Pregala. A Genster Blichy asi bude zůstávat pravděpodobně v lize, protože je 12. Konajspor je 11. A to je obrovský, ale tady Fenerbahce je 4. takže tady se Fenerbahce trošku trápí. Trabzonspor. A teď nás čeká, možná nás bude čekat finále. Porazíme Trabzonspor, kde jsme porazili 2 nebo 3-1. Já mám úplně hustý kůži, protože pak budeme hrát zápas proti Konajsporu a potom proti Galatasaray. Takže a vyhráli jsme 1-2 první zápas a máme odvetný zápas na Trabzonsporu, ale Galatasaray je 1-0, takže se možná utkáme proti Galatasaray ve finále poháru. Ale to byla nádherná zasekávačka. A tam dal góla, neuvěřitelně. Ale tady máme Danila Šikana, který teďka nedal góla. Ale FC Kukuřice má obrovskou šanci. Brumik. 1-1, omlouvám se za otočený obrazovky. A tady to je napínavý, že Trabzonspor může dát góla do šatny a může to být vyrovnávací ve stavu. První poločas skončil, ale Trabzonspor má hned po začátku šanci, ale Danilo Ricci ubránil. Úplně stejně jako teď. Trabzonsporu jde o všechno. By si mohli zahrát proti Galatasaray v finále. Protože Besiktas si nedožene a to je tam nedal góla. A FC Kukuřice. Já jsem si myslel, že bylo už něco zraněného. Brumik. Vedem je to 2-2, ale jak vidíte tady to je... To asi všichni vědí prostě. Nebudu to opakovat. Brumik. Nebudeme střílet znova. Takže... Tady to byla obrovská šance FC Kukuřice se dostává do finále tureckého poháru a utká se proti Galatasaray, který teďka vyhrál 4-0. Ale to bude napínavý tenhle zápas. Až všichni uvidějí, jak se FC Kukuřice porve o trofej. Jako třeba teď, proti Konajsporu. Nevím, proti komu hraje Galatasaray. Doufám, že hraje proti nějakému těžkému soupeřovi. Ale Galatasaray bude porážet. Benito. 2krát, 3krát, zasekává. 4krát. Otočka, zasekávačka. Zasekávačka. Neuvěřitelně Benito! Ike Benito dává na 1-0. Ike. Nebudeme se věnovat hudbě, ale samozřejmě tomuhle zápasu, protože FC Kukuřice v 25. minutě má šanci. Muñoz dává na Brumika. Brumik dává gól, nevím, jak se jmenuje svým jménem, protože tam je prostě M. Ale můžeme vést 3-0. Galatasaray myslím nedal ani jednoho góla zatím. A tady to je tyčka. A po tomhle zápasu se utkáme s Galatasaray. Nádherný gól. Nejdřív dal tyčku a potom to tam nádherně vykroutil šajtličkou. Co to se tak dalo říct? Nebo pravou nohou. Erik V.
Erik dal nádhernou střelocentr. Ale nevím, Galasa tady prohrává 1-0 s Basic Klasem. Takže FC Kukuřice má teď obrovskou příležitost utéct. A Bromega gól! 4-0 vede FC Kukuřice. Takže FC Kukuřice má teďka větší šanci, protože teďka Perea má šanci. A proti Galasa tady budou. A Perea taky dal pěkný gól. 0-5. Ale pokud Galasa tady bude remizovat, tak my budeme mít šanci o bot jenom. A Galasa tady remizoval a my jsme vyhráli. Takže jsme první o pouhý bod. Ale kdyby nás Galatasaray v příštím zápase porazil, je konec. Protože bychom prohrávali o 2 body a pak bychom vlastně nedotáhli. Jo, no možná dotáhli, protože my se budeme utkat ještě proti Samsunsporu, potom UKIP-spor, Alanya-spor, potom Galatasaray ve finále toho poháru. Ale Galatasaray můžeme utíct o 4 body. Pokud teďka vyhrajeme. Ale já ještě ten zápas odstartovat nebudu, protože já potřebuji si uvolnit. Asi babička. No. Co to jako máš přebrat ty hračky, ty taky může uklidit to vyhodit, ne? Neříkal ti to taťka? Ne, neříkal. Já jestli zatopíme jenom v kamínkách i dole, anebo jestli mám zatopit dole v kotli. Když jak mám zatopím tady taky v kamínkách, ono vám to tady vyřeje. Teďka nevíte, kdy přijede. Neřekl. To jsi neříkal. To prostě sebrala odjel. No. Ani neřekl. S vámi jako nekomunikuju. Hraju zápas. Ty jsi byla na místo. Hraju důležitý zápas, Patřičko, víš? Na videu. Zrovna. Vypadá, že má to když zatopit. Viděli, co vy tady máte z toho víčku? Viděli jste to? Jo, viděli. Ale to je potřeba zamíst. Jo? Nebo vysát. Tak si budete podívej, to po kuchyni je to. Bene, máte do toho. To tady všude, po schodech všude bordel tady máte. Jakože to je ten víček takhle rozbitej. Já nevím, co si... No tak Galatasaray FC Kukuřice. Nemůžu kliknout na logo. si jdete dolů svůj vysavač a vysajete to tady. Obývá chodbu, všude pokoje. Sestavě zase povědat nebudu. Ale tohle bude napínavý. Můžeme, pokud vyhrajeme, tak můžeme mít náskok o 4 body. Takže tady to bude bitka o vše. Ale dokonce zbývají 4 zápasy. Když nepočítám tenhle, tak zbývají 3. A nám zbývá... Máme 5 zápasů do konce. Ale sami jen sport komplexy Rams Park. To je název Galatasarayského stadionu. Já tam budu. Tady to bude napínavá bitka. Tady to bude hra o všechno. Ale ještě si chvíli počkáme, protože asi tady to je takový spolu hodně napínavý zápas. Takže za chvíli začneme. Ukažte. Ukažte, jak to
Ale za chvíli odstartujeme tenhle zápas. Zápas odstartoval. FC Kukuřice proti Galatasaray. Neuvěřitelně, co se v tomhle zápase bude dít. A je to 9. minuta, začínáme špatně. Nastačí aspoň ta remíza. A pak bychom museli dávat samý výhry. 1-1. 12. minuta. Je to naše. Není to naše. Ali Manar nádherně ubránil tenhle ten napínavý základ. Centr. A je to gól, který se tam dává druhý gól. Je to asi prohrám. Je to prohrám. Je to bude napínavá bitka. Ale zápas pokračuje. Galatasaray tady má šanci, takže to může být 3-1. Minule jsme myslím nad Galatasarayem taky prohráli. Nebo remizovali. Takhle. FC Kukuřice má šanci. Že to není červená karta. Jaký kolečko? Aj to. Hrajte. Jestli chceme v první sezóně vyhrát ligu, tak se musíme snažit. Obrovská chyba. My jsme měli spoustu šancí, které jsme mohli proměnit, ale to se nepovede. Jo, mohli jsme vyhrát. Já asi budeš... No budu druhý asi. Kámo. 2-1 prohra a my jsme na hraně vítězství anebo prohry. Samsung Sport. Ještě. Takhle na to. Dám si poskládat Kingovou kartu. Tady, takhle. Tady to bude tady. Tady bude kousek srdíčka. Tady bude kůkra. Ne, nebudem to skládat. Velice jako kuřice ty sám spolu. Doufám, že tenhle zápas aspoň dokážeme vyhrát. Tady to bude lehčí. Ještě právě dělá co tady. Tak to vypni, ne, Robine. Na tu chvíli, viď. Ale to je obrovská šance! Samsung Sport. Daniel Ricci. Tady to může být 1-1. A Samsung Sport má teďka víc šancí a my jako ty šance ztrácíme. Ty šance teďka
Nevím, jak je na tom Galatasaray. Já myslím, že teďka k tomu konci sezóny bude mít těžší soupeře. Botos! Gabriel Botos. Hráč ze Slavie nám dal gól na 2-0. A my máme obrovskou šanci zápas vyhrát. Možná i teď navýšit skóre. Nenavýším. Takový malinký. Svítí Vatýkán. Ne, to je kinder vajíčko jenom. Kinder vajíčko. To je obrovská šance. Nevím, jak je tam Galatasaray, ale já myslím, že remizuje 1-0 a my budeme zase vést to bod. Po té prohře. Galatasaray vyhrál pouze 1-0. Ale jaký už sport? Tak by se k tomu dostat. Máš asi tím navijákem ho přitáhnout. Well done. Well done. Big. Červená třeba. Pepper. Červená. Robiel však nevím, jak to skáče. Tak jsme zpátky. A jdeme, počkej. Samozřejmě si musíme prohlédnout, proti komu hraje Galatasaray. Samsunspor. A proti dvěma nejlepším soupeřům. To jsme my a Galatasaray. A my zatím máme Ekipspor, proti kterým zatím hrajeme 0-0. A Galatasaray už tam není. No to dáme. 0-1 pro nás. No já myslím, že Galatasaray už vyhraje ligu. A to je obrovská šance pro. Naštěstí asi, nevím, kdo ubránil, asi Daniel Ricci. Ale tady to bude. Niky Šr. Tam už to nějaký dobrý hráč. Benito. Ale to je obrovská šance, kterou mohl využít, ale máme tady Tamáse Nikyša, který dostal červenou kartu. Ale pak už se vrátil. Zatím nám teďka dal pěkný centr na Benita. Tady to vypadá! Ale Ekipspor. Ale ty spolu nevíme. Kam to se měl udělat dolů? To byla chyba, kterou to Elikua mohl udělat. Dromik. Dromik, teďka prostě šanci. A jdeme na 0-1 a Galatasaray vede už 2-0. A Galatasaray si může navýšit větší náskok. Pokud budeme remizovat.
dostat, ale 6. Nás nezajímá dostat. Ale daj to! FC Kukuřice vyhrála. Ale nevýhoda je, že Samsunspor prohrál 3-0 na Galatasaray. Česko hráli Ligu národů. Já vím. Tak FC Kukuřice pořád v boji o titul. To je pravda, ale Galatasaray. To je poslední zápas. A Galatasaray se utká proti Gaziantep'u a my proti Alanyasporu. Alanyaspor a FC Kukuřice. FC Kukuřice na závěr sezóny Super League si vezme druhý dresy. A Galatasaray už vede 1-0. Takže to pro nás je špatná zpráva. My vedeme 1-0, ale Galatasaray vede 3-0. Takže vypadá, že FC Kukuřice kvůli té prohře nad Galatasarayem asi nevyužije. Tak tady to už Gaziantep nedožene. Ale my můžeme vyhrát aspoň jednu trofej. To je turecký super. Turecký pohár. Benito. Budeme 3-0. Takže Kukuřice má šanci Brunik. Dobrá. No 3-0 a Galatasaray vítězí speciálně ligu, ale jak za to FC Kukuřice nemá. Tak příští to měli FC Kukuřice bude silnější. My vedeme 4-0 a mohli být teď 5-0. Uchená dávno. Kdyby to byl Galatasaray, tak to by bylo neuvěřitelné. A poslední zápas 5-1. A Galatasaray vítězí o 2 body ligu. No. Tady to je poprvé, co FC Kukuřice v první sezóně v každé lize nevyhrála ligu. Galatasaray vyhrál o 2 body ligu. Vyhrál 5-1 nad Gaziantepem. Takže ale národní pohár ještě nekončí. Národní pohár ještě nekončí. Takže doufám, že teďka jsme zase na FC Kukuřice proti Galatasaray. Máme finále a můžeme vyhrát aspoň trofej. Ale ligu nevyhráme. A tady byla neuvěřitelný blok od Daniela Richiho. Tady bude poslední zápas a to se rovná konec videa. Chceš ho? Tak si ho vem. Víčko ještě bude chtít hrát. Ale teďka na ten kodátor. Jestli ho má u sebe někde. A my to máme 0-1.
Toho můžeme potřebovat, protože ho usuší. Se budeme střílet budem. Přidej se k nám na LEGO.cz/gamers. Hraj po svém, stav po svém. Ano, babičko, já tě slyšel. Já to říkám, aby to slyšeli všichni i Nikola. Hlavně Tady Nikola. vysátne, že to tady v tom budete lítat. Takže si to není Jane! Tak vy to běžte, ne? A proč to já? Jste líný nebo co? Pořád neču do toho mobilu. Kámo, tak já ani zápas nemůžu dohrát. A ještě si na auto. Takže Nikola bude hrát kratší dobu. Nech mě dohrát zápas a půjdu tam, jo? Gáta tady má šanci, takže teď to může znamenat konec zápasu. A je to konec zápasu. Zase těsně 2-1 prohráváme, Viktor Osimhen nám dal 2 góly a my vyhrajeme úplný hovno. Ještě to něco přeskočíme. Tady to bylo... Utíkej, prosím, Maxiku. Utíkej. Hráčů a bude všechno. Kdo vyhrál za to kopačku? Kylian Mbappé vyhrává za to kopačku. A kdo vyhraje brankáře roku? Thibaut Courtois z Realu Madrid. Takže vyhrál Ligu mistrů. A hráč roku je Jude Bellingham. Ballon d'Or vítězí Jude Bellingham a my si zahrajeme Ligu mistrů. Ty? Já si zahraju Ligu mistrů. Jestli jsem tam už rovnou postoupil, nevím. Počkej. Kamo, my budeme hrát i proti Kasim Pasa. Kasíme pasa. Takže... Počkej, někdo nám chce odejít. Nick Scardina nám chce odejít. Získali bychom peníze. Což by se nám jako docela vyplatilo. Ale neměli bychom náhradního pravýho beka. Tak jsme ho prodali. A další video bude někdy příští týden a... Ne. Ještě budeme pokračovat. Ještě musíme... Já jsem nechtěl hrát hru. Omlouvám se lidi. Omlouvám se. Omlouvám se lidi za to. A tady mám to 2. Strobel alfa. Aha. To mi dal jeden týpek. Víš, tak chceš dát toho? Jo, ale počkej, ještě můžu ještě něco udělat. Tak si přeskočíme přátelské utkání. 1-1. Dobře. Ale počkej, my budeme hrát super pohár. Ale super pohár bude až v příštím videu, takže já se s vámi loučím a příští video bude příští týden, jak jsem opakoval, a zatím